Dámy a pánové, obyvatelé městyse Mladkov, vzdálení i blízcí hosté a sousedé, dovolte mi co nejsrdečněji vás přivítat zde na zdejších dnešních oslavách. Dovolte mi zde na pódiu přivítat pana starostu Romana Studeného, pana senátora a předsedu Sdružení obcí Orlicko Petra Fialu, starostu města Králíky Václava Kubína a pana starostu obce Tichonín Josefa Sedláčka. Do Mladkova jsem přišel s rodiči v září 45 a prožil zde 29 let, až do roku 74. Věnoval jsem se hlavně sportu, zkráceně v 18 letech jsem se stal náčelníkem Sokola, s Honzou Kožnarem jsem jezdil na kajaku a chytal fotbal za Jabloné. Nakonec jsem vedl mladkovské fotbalisty, kteří kopali a vykopali první B třídu a byl jsem také v hasičském družstvu, které v roce 72 vyhrálo okresní soutěž. Takže Mladkov vnímám jako svou druhou rodnou obec. Jako amatérský historik jsem dlouho sbíral historická data týkající se Mladkova a jeho okolí. Některá jsem získal od zdejšího kronikáře pana Maračka. Avšak po revoluci mě čekala řada překvapení. Sousedka mě půjčila 2 nové německé knihy zdůrazňující původní německé osídlení Mladkova a chtěla, abych obsah tlumočil dál. Historické údaje k Mladkovu, které se mi podařilo shromáždit, jsem již dříve nabídl 2 starostům Mladkova, ale neuspěl jsem. Spisovatelce Gudrun Pausevangové jsem na její přání předal na besedě v Mladkově kopii originální Klaudiánovy mapy z roku 1518 s Mladkovem. Jako posluchač Univerzity 3. věku v roce 2008 jsem hovořil s profesorem Musilem a on tehdy konstatoval, že by si obec Mladkov zasloužila samostatnou publikaci týkající se její nejstarší historie. A nyní, jak došlo k výzvě, abych své poznatky sepsal a vydal. Zúčastňoval jsem se besed kronikáře Miloše Tarašky, který se musel dosud opírat právě o obsah knihy Dějiny Králicka se zdůrazněným německým osídlením. V roce 2019 jsem požádal o své 2 besedy seznámení posluchačů s mými poznatky o historii Mladkova i díky Milošově otázce: Vlasto, proč nevěříš tomu, že to zde osídlovali němečtí zemědělci, když to píše i tvůj oblíbený historik profesor Musil? Tak jsem v závěrečné části knihy se věnoval podrobněji právě rozboru toho, jak došlo k průběhu dějin ke sporným tvrzením o založení Mladkova. Jeden z mých důvodů, proč jsem tuto výzvu přijal, je autory nepodepsaný článek k Mladkovu zveřejněný ve Wikipedii v roce 2012. Jeho první odstavec začíná: První němečtí zemědělci do oblasti přišli již za Přemysla Otakara II. A končí tento odstavec: starší názvy obce Mladkov zní latinský Vištádium, německý Vištátl, původní Wittgenstadt nebo Wittgenstadt,
nebo Voštát. Tento text můžete číst dodnes. Dnes již víme, že Mladkov vznikl nejdříve po roce 1324 a je pouze s tímto českým názvem poprvé doložen od roku 1354, a to několikrát v církevních dokumentech dokládajících zdejší české pány Zebínské z Kišperka jako donátory. Jsem si vědom, že taková kniha se píše buď historiky, anebo pro veřejnost. Úvodní heslo knihy historii přepisují vítězové, ale fakta jsou věčná, jsem se snažil prokazovat především pomocí faktů. Kniha má 4 části. Úvodní část k území mezi Orlicemi obsahuje mimo jiné místní údaje o bájích a pověstech. Další část se už týká počátku osídlování tohoto území mnou nazvaného mezi Orlicemi. Přemysl Otakar I. jako feudál toto území poprvé svěřil před rokem 1228 Kojatovi z Hněvína Mostu, ale oba do roku 1230 zemřeli a utichlo to. Neobydlené území měla změnit stavba 4. kláštera pro Cyriaky na hraniční řece 2 panství Divoké Orlici, jaký uplatnil Přemysl Otakar II. Po roce 1254. Tehdy, jak se píše, i za pomoci potomků Kojatových družiníků, mezi nimi později doložených pánů Zebínských. Tehdy vznikla první cesta vedoucí po tomto území a na ní vznikly obce Nekoř, Lukavice a Písečná, později podhradní obce při stavbě hradu Vejrov, Kišperk a Žampach. A nyní zpozorněte. Páni z Lipé, kteří drželi od roku 1316 doly na Kolštejně, dostali v roce 1324 za úkol provést svými horníky průzkum hornin také na druhé straně Králického Sněžníku. Při vzniku Královy cesty na Kralicko došlo také ke vzniku Mladkova. Správa místa, odkud byl průzkum prováděn, byla svěřena místním pánům z Kišperka. V roce 1346 však průzkum skončil jako neúspěšný a jak páni z Lipé, tak jistě i specialisté odešli. Mladkov pod pány z Kišperka je doložen i dále mezi lety 1354 až 1369 v několika latinsky psaných církevních zápisech. Věnují se období prvních 300 let od vzniku Mladkova, tedy mezi lety 1324 až 1628. Mladkov tehdy průkazně spravovali, poslechněte, 3 generace pouze českých pánů. Po pánech Zebínských z Kišperka do roku 1369 to byly 207 let páni Žampachové z Poštejna až do roku 1577 a nakonec jejich příbuzní páni z Valštejna. Až v roce 1628 získali Králicko s Mladkovem cizinci páni z Pappenheimu. A 4. část knihy je k neprokázaným údajům o historii Mladkova. Všimněte si, že současné historické knihy Dějiny Králicka a město Kišperk o vzniku českého Mladkova mnoho nehovoří a zpravidla čerpají z knih z doby národnostních diskuzí od konce 19. století. Tam jsem našel například v roce 1891 zkoumal německy mluvící historik pan Langer, kam do minulosti až mohl proniknout německý název Vyštátl, ale neuspěl a tak nedoloženě přiřadil název Vyštátlu k roku 1585 za vlády Anny z Redern, a to však odporuje jejímu vydání, českému vydání s názvem Privilegia Mladkovský. Až v roce 1919 pan Pachl z Králík vyjmenoval různé německé názvy obce Mladkova i s Wittgenstadtem k roku
a to Wittgenstein v roku 1357. A v roce 2012 převzali tento obsah právě neznámí autoři do článku Mladkou ve Wikipedii, který můžete číst. Překvapivě odsud čerpal i profesor Musil v dějinách Králicka. Například cituji ze stránky 20. Začala se rozvíjet hornická činnost a také prokazatelně doložena v roce 1357 v listině, kterou Karel IV. Postupoval žampašské panství z celnici v Mladkově. Ale poslouchejte, v roce 2014, a málo kdo to víte, profesor tyto citace své přehodnotil. Tehdy šetřil existenci far na území kosteleckého děkanátu a poslední faru na východě našel v Mladkově. A k tomu dopsal, cituji, pokud by na Králicku byly doly s ubytováním horníků a obsluhy, nutně by zde byla i fara. To lze říct i obráceně, protože zde nebyla fara, nemohli tady být žádný ubytovaní lidé. Toto a další je popsáno v knize, ale zřejmě by to asi nestačilo. Ale měl jsem velké štěstí. V roce 2016 pan Kučera vydal kopie originálních map Čech jako součást evropských zemí a vydal mezi lety 1518 až 1720, ve kterých najdeme vždy a pouze obec s českým názvem Mladkov. A to i v době, kdy okolní místa tam ještě uvedena, včetně měst, ještě uvedena nejsou. A název Vyštátl je poprvé v mapách uveden ve vojenské mapě v roce 1720 s německými názvy. Ale tato mapa musela být vydána znovu a pod německé názvy musely být dopsány původní názvy české. Několik výřezů z těchto map s Mladkovem najdete také uvnitř knihy. Milí posluchači, čas je neúprosný. Nejprve bych chtěl veřejně poděkovat starostovi a kronikáři obce a také své známé češtinářce, bez níž by tato kniha k historii Mladkova nevyšla. Věřím, že po vašem přečtení se obsah knihy stane podnětem k dalším diskuzím na besedách. Prohlašuji, že rád vyslechnu i oprávněné kritické připomínky k textu, ale s radostí přivítám další prokázané události k rozšíření skutečné historie obce Mladkov a také tohoto území mezi Orlicemi. Jistě jste postřehli, že tato obec měla počátek při zahájení královy cesty ze Žampachu na Králickou v roce 1324 a to je přesných 700 let. A druhé výročí, to není tak významné, to je jen moje. Ano, letos to je 50 let, co jsem v roce 1974 odešel z Mladkova a jak vidíte, na tuto obec jsem nezapomněl a nikdy nezapomenu. Děkuji za pozornost. Já velmi děkuji panu hejtmánkovi, moc děkuji za jeho krásná slova, hlavně za jeho práci a předal bych možná ještě bleskem slovo panu starostovi. Zdali pan starosta, jestli má něco. Tak já bych se ještě připojil s poděkováním tady Vlastíkovi. Jsem rád, že jsme našli společnou řeč a společnou cestu a že vznikla kniha, na kterou se těším, kterou si budu moc rád přečtu, protože mě ta historie zajímá a samozřejmě Mladkov je mi blízký, jsem rodákem, takže se na to moc těším. Ještě jednou Vlastíku děkujeme. Takže dovolím si jeden obrovský potlesk pro pana hejtmánka a rovněž potlesk pro městy Mladkov za podporu při vydání této knihy. Moc děkujeme. Děkujeme a přejeme pevné zdraví.